První poločas jsme začali bojacně, nevím proč. Asi proto, že fanoušci volali, my chceme Baník. Tak je to trošku rozházelo. Myslím si, že se pak uklidnili. Dali jsme gól po pěkné akci, kdy Fleischi našel Davida Buchtu a proměnil tu svou šanci a je to dobře hlavně pro něho, že se zase po dlouhé době trefil a pro jeho sebevědomí do dalších zápasů jsem rád, že tu šanci proměnil. Potom jsme měli víc ze hry, kde jsme si vytvořili nějaké šance nebo náznaky šanci. Nedohráli jsme to, buď chyběl tomu centr nebo finální přihrávka. Jablonec to ubránil, ty složité situace. Do konce poločasu se to zhoršilo, si myslím, herně, nebo to provedení herní nebylo už tak optimální. Na druhou stranu jsme viděli, že těch ztrát tam bylo zbytečně moc a když jsme nepodrželi míč, tak jsme byli pořád pod tlakem a museli jsme bránit se vlastní bránu, ale situace byly, kdy můžeme podržet míč, hrát nahoru nebo přihrávku se dostat do situace, kdy si odpočneme a to jsme právě nedělali. Tak momentálně je takový kádr. Vyměnil jsem útočníka, který se vykartoval v Plzni, Jirku Klimu za Smekio. Mám tam taky Tomáše Jeduška a Bariho a ti jsou taky pro ty odchovance pozitivní. A myslím si, že ten risk, jak tomu můžeme říkat, nebo nebyl to risk, prostě viděli jsme, že máme jednoho útočníka a Smeky se s tím porval velice dobře a šel na útok a viděl, co má hrát, jaký byl plán a zvládlo velice dobře. Když už jsme touhle cestou nebo ten směr, kterým chceme jít, je vlastně hrát fotbal, více být na míči, kombinovat, hrát útočně, aktivně, být flexibilní v útočné řadě, tak si myslím, že i tihle kluci mají sílu, vyzařuje z nich pozitivní energie, takže si myslím, že by byla škoda, kdyby jsme toho nevyužili. Myslím si, právě to sebevědomí, ta pohoda, ta volnost, méně pokynů, více kreativita, více zapojit svou hlavu. Řeknu, hrej to do křídla, tak to hrej podle sebe třeba na toho středního záložníka, přenášej tu hru a nechávám to úplně na nich a chci, aby ta kreativita v nich byla a aby si hlavně chtěli hrát, nabízeli se. Prostě jak fotbal se hraje a to si myslím, že v tom týdnu jsme aspoň do určité míry do nich dostali. Tak určitě jsou to takový defenzivní štítové, jak jste naznačil, tak určitě je to moje pozice, takže se v tom vyžívám a přeju si, aby bylo těch míčů co nejmíň ztrát, které oni mají za zápas. Určitě to nasazení přístup nemůžu jim nic vyčíst oběma. A určitě myslím, že jim chybí trošku konkurence, ale mám v hlavě třeba s Pokorným, nebo i když to teď prozradím, s Takáčem v hlavě, že tihle můžou taky ze šestky hrát a potom zařadím i to druhého vlastně stopera, nebo kteří hrajou dobře a třeba si to místo zaslouží, ale na druhou stranu nemám co vyčíst.